Ahoj, Maxi Typáci. My jsme tady s Jirkou Štěpánem ve studiu připravený komentovat konfederační pohár, ale nás se teďka týká finále evropského šampionátu 21 let, které se v pátek vyvrcholí v Polsku a potkají se tam Němci se Španělama. Němci prošli naší skupinou neúplně bez ztráty kytičky, prohráli s Italama, za to Španělé vyhráli zatím všechny zápasy, ke kterým v Polsku nastoupili, a i proto jsou možná trochu favority i pro mě. A vzhledem k tomu, že to jsou 21, tak typuji, že padnou góly na obou stranách a že jich bude dost. Přestože to je finále, přestože se bude hrát asi trošku takticky, tak já věřím, že že padne minimálně 3 góly. Pro mě jsou favoritem Španělé, protože mají ve svém středu Saúl Niguez dal 5 gólů, nejlepší střelec šampionátu, a Sancao 3 góly. Velký bombardáci, ne že by Němci nikoho neměli, Selke dal taky 3 góly, ale pro mě jsou velký favority Španělé a já typuju výsledek 3-1 pro Španělsko. Jiříku, jak ty? Selke se hlavně zranil, takže myslím si, že hrát nebude, takže to je ztráta pro Němce a taky věřím Španělům. Myslím si, že vyhrajou třeba 3-0. Jak to vidíte vy?